Večer 8. prosince 1941 se v oválné pracovně Bílého domu sešli členové americké vlády a pozváni byli také někteří poslanci a senátoři. Snad všem se v hlavách honila myšlenka, s níž se nakonec na a obrátil senátor Connelly. Pane prezidente, jak se mohlo stát, že nás Japonci přistihli se spuštěnými kalhotami? Ať Roosevelt nepochybně patřil k těm nejlépe informovaným lidem ve Spojených státech, Nedokázal ani on dát v tu chvíli jednoznačnou odpověď na otázku, která zajímala miliony šokovaných Američanů. Mnozí z nich se o útoku Japonců na hlavní americkou vojenskou základnu v Tichomoří dověděli při nedělním poslechu svých oblíbených rozhlasových pořadů. Pamatujte na Pearl Harbor, se pak stalo heslem Spojených států amerických, dokud Japonsko v roce 1945 nekapitulovalo. Ještě v prosinci 1941 byla ustavena zvláštní komise Kongresu Spojených států, která průběžně předkládala výsledky svého vyšetřování. Celé je pak ukončila v roce 1946, kdy byly ve 40 objemných svazcích do nejmenších podrobností rozpitvány veškeré události vedoucí k válce mezi USA a Japonskem. I příčiny proč nebyly ministerství příslušných složek ozbrojených sil odeslány jasné rozkazy, nařizující vyhlásit poplach loďstvům a posádkám, nalezajícím se v exponovaných postaveních? Otevřeně se před vyšetřovacím výborem hovořilo také o tzv. purpurovém kódu, který používali za války Japonci, i o systému MAGIC, Díky jemuž byli američané od srpna 1940 schopni takto zašifrované japonské depeše číst. Mnohé otázky kolem japonského útoku na Pearl Harbor objasnila zmíněná vyšetřovací komise Kongresu, na jiné našli později odpověď historici. Přesto však zůstávají dodnes některé nezodpovězeny a záhada Pearl Harboru už zřejmě nebude plně objasněna nikdy. Na konci 30. let vrcholil souboj představ japonské generality o směru vojenské expanze. Po osudných porážkách od rudé armády u jezera Hassan a na řece Shalgin Golu v létě 1939, získali mezi japonskými stratégy navrh zastánci jižního směru. Usoudili, že je třeba se obrátit na jich Ázie, kde očekávali slabší odpor a odměnou za vítězství, by byly cené suroviny, ropa, kaučuk a ložiska barevných kovů. Mocnosti vládnoucí v této části světa, Francie, Velká Británie a Nizozemí, byly příliš zanebrázněné válkou v Evropě a bylo zřejmé, že nebudou sto své kolonie bránit. Největší překážku tak představovaly Spojené státy americké. Na konci září 1940 podepsalo Japonsko s Německem a Itálií Pakt 3. V dubnu 1941 se Japonsko dále pojistilo a uzavřelo se sovětským svazem smlouvu o neutralitě, což umožňovalo uvolnit početné jednotky. V červenci 1941 podlehla francouzská vyšistická vláda tlaku Japonska a souhlasila s dočasnou okupací Indočíny. Na to však zareagoval Roosevelt tím, že zmrazil všechna japonská aktiva v amerických bankách a vyhlásil embargo na export železné rudy a ropy. Stejné kroky v zápětí podnikly také britská a nizozemská vláda. Tím se ovšem situace pro Japonce dramaticky vyostřila. V dobách míru dovážely 88 ropy a po vyhlášení embarga měly zásoby pouze na několik měsíců, bez naděje na jejich doplnění v případě války. Spojené státy nemínily zrušit hospodářskou blokádu, dokud se Japonsko z Číny a z Indočíny nestáhne. A to Japonsko nechtělo, ba vlastně nemohlo udělat, pokud chtělo azijskou velmocí zůstat. Na začátku srpna 1941 požádalo Japonsko spojené státy, aby embargo zrušili. Po celé léto a podzim jednali japonští diplomaté téměř denně se státním tajemníkem Cordelem Halem. Po každé ale stoky a dostali jen dva návrhy. První byl tvrdým, a druhý pouze o něco mírnějším konstatováním japonské pozice, přičemž ani jeden nenabízel žádné ústupky a oba požadovali konec ekonomické blokády. Pokud žádný z nich američané do 25. listopadu v japonském pásmu 26. listopadu nepřijmou, bude otázka války předložena císaři. Řečeno bez diplomacie, bude válka. Z hlediska Japonců bylo samozřejmě nemyslitelné, aby se přeplavili přes Tichý oceán a provedli invazi na západní pobřeží USA. Chtěli Američanům pouze zabránit v zasahování do záležitostí Asie, kde plánovali vybudování svého impéria. Domnívali se, že k dosažení tohoto cíle by stačilo zničit jejich flotilu a jim americký kolos na několik měsíců ochromit. Během této doby chtěli dobít území v jeho východní Ázii, založit základny a zajistit dodávky surovin do vlastních zbrojovek kalkulovali, že američané nebudou mít dost vůle, aby je ve vzniklém řetězci ostrovních pevností dobývali. Plánem útoku byl překvapivě pověřen admirál Isoroku Yamamoto, který ve 20. letech působil tři roky ve Washingtonu jako námořní ataše a Ameriku dobře znal. V srpnu 1939 byl jmenován velitelem japonského spojeného loďstva. Nebyl stoupencem války se spojenými státy a 18. září 1941 v kruhu několika známých prý je chybou pohlížet na Američany jako na lidi milující pohodlí, na lidi změkčile. Mohu vám říct, že jsou plní energie a bojového ducha, smyslu pro dobrodružství a spravedlnost. Vzpomeňte, že americký průmysl je mnohem rozvinutější než náš a že, na rozdíl od nás, mají ropy, kolik jen chtějí. Japonsko nemůže spojené státy porazit. A stejný Yamamoto již dříve v lednu 1941 napsal v dopise svému příteli. Kdyby vypuklo nepřátelství mezi Japonským a Spojenými státy, nestačilo by Japonsku obsadit Guam a Filipíny, dokonce ani Havaj a San Francisco. Abychom si vítězství zabezpečili, museli bychom vpochodovat do Washingtonu a diktovat mírové podmínky v Bílém domě. Když však politici o válce z USA rozhodli, pustil se tento velký propagátor námořního letectva s plnou vervou do její přípravy. Bystře rozpoznal nutnost okamžitého a nečekaného úderu, jenž by ochromil americkou tichomořskou flotilu. Měl být natolik bolestivý, aby se po něm dlouho nemohla vzpamatovat a nepřekážela by v uskutečňování dobyvatelských plánů. Japonský námořní štáb po jistém váhání a neochotě nakonec jeho argument přijal. Yamamotoův plán byl odvážný i riskantní a opíral se o předchozí pečlivé studium oblasti. Od roku 1939 působila například přímo v Pearl Harboru špionážní skupina, jež předávala na japonský konzulát v Honolulu informace o rozmístění a pohybu amerických válečných plavidel. Americká kontrarozvědka ji odhalila až po útoku. Současně Yamamoto vycházel ze znalostí amerických zvyklostí a jako příhodný okamžik pro útok bylo zvoleno nedělní ráno, kdy byli američané buď v kostele, na bohoslužbách nebo vyspávali po sobotním večírku. Jako úderná síla bylo vybráno šest letadlových lodí se čtyřmi z 23 letadly na palubě a chránit je měly dvě bitevní lodě, tři těžké křižníky, desítka torpédoborců a tři ponorky. Vyřešeno muselo být tankování na širém moři, což vyžadovalo účast osmi doprovodných tankerů. Plánoval se také současný útok pěti trpasličích ponorek, které měly využít očekávaného chaosu. V japonské flotile proběhl intenzivní výcvik posádek lodí a letadel pro provedení operace při jakémkoliv počasí. Podařilo se vyřešit problém s malou hloubkou vod v Pearl Harboru a japonská vzdušná torpéda byla opatřena speciálními dřevěnými ploutvemi, které napomohly k tomu, aby po vypuštění z letadel a dopadu na vodní hladinu neskončila torpéda v bahně na dně kotviště, ale dorazila se svým ničivým nákladem k bokům amerických lodí. Současně měli Japonci informace od své námořní výzvedné služby, že americké lodě nejsou chráněny proti torpédovými sítěmi. Na základě všech faktorů byl stanoven datum útoku na ráno 7. prosince havajského času. K přesunu flotily byla zvolena delší severní přístupová cesta z Kurilských ostrovů, která vedla mimo hlavní lodní trasy a bylo menší riziko, že ji zaměří americké průzkumné letecké hlídky. Hlavní operační svaz vyplul z Kuril 26. listopadu a 3. prosince obdržel velitel letadlových lodí, více admirál Chuichi Nagumo, zprávu v podobě hesla Vystupte nahoru taky, že příkazy k útoku byly potvrzeny. I tak však stále trvala podmínka, že mise bude odvolána, pokud bude loďstvo do 6. prosince spozorováno, či pokud se ve Washingtonu přece jen dospěje k dohodě. Nic z toho se však nestalo. A tak se 7. prosince kolem 5. hodiny raní objevila japonská flotila asi 450 kilometrů severně od Pearl Harboru. Nikoliv poprvé a nikoliv naposledy v celém tomto příběhu stálo na japonské straně až neuvěřitelné štěstí. Američané však měli v rukou také jeden trumf. Odhalili totiž v létě 1940 japonský diplomatický purpurový kód, který sami Japonci považovali za nerozluštitelný. Od té doby mohli pomocí metody MAGIC číst veškeré tajné zprávy japonského ministerstva zahraničí nebo velení a během předválečných jednání vždy znali nejnovější tokijské návrhy, ještě než byly halovy japonskými diplomaty předloženy. Tak například MAGIC dešifroval depeši z Tokia, aby japonští diplomaté souhlasili s prodloužením lhuty do 29. listopadu. Avšak tentokrát je tím míněno, že ji už nelze dále měnit a poté se věci stanou automaticky. Okamžitě se sešel Rooseveltův válečný kabinet a podle memoáru tehdejšího ministra války Henryho Stimsona se diskutovalo o pravděpodobnosti japonského úderu. Otázkou bylo, vzpomíná Henry Stimson, jak je vmanévrovat do postavení těch, kdo vypálí první ránu, aniž by to bylo příliš nebezpečné pro nás samotné. Jiná Magicem přečtená japonská depeště z 28. listopadu naznačovala, že rozhovory mají být přerušeny, ale že oba diplomaté Nomura a Kurusu mají vytvářet dojem, jako by pokračovali. To už američané věděli, že válka je na spadnutí a že je nevyhnutelná. I když ani v jedné z přečtených depeší japonskému velvyslanci v USA nebylo sděleno žádné přesné datum ani operační body útoku, byla z Washingtonu na Pearl Harbor 27. listopadu odeslána veliteli tichomorského loďstva admirálu Hasbendu Kamlovi a armádnímu veliteli generálovi Walter Shortovi výstražná upozornění. Short byl varován, že nepřátelství s japonskem může propuknout každým okamžikem. A Kimlovi bylo řečeno: Považujte tuto depeši za válečnou výstrahu. Při pozdějším vyšetřování generál Short uvedl, že chápal depeši jako dvojsmyslnou. Byl přesvědčen, že se po něm chce, aby byl obezřetný a nedával Japoncům žádné zámínky k zahájení války. Kimla na celé zprávě patrně zaujalo jedině to, že tam nebyla přímo zmínka o Havaji. Výraz válečná výstraha si vyložil tak, že Japonci prostě na nějaké místo zaútočí. V depeši byly zmiňovány Filipíny, Tajsko, Borneo a Shie Kra. Ale na Havaj pravděpodobně ne. Tento dojem si potvrdil, když Depeši porovnal s tou, kterou dostal Short od náčelníka štábu Marshalla. A zjistil, že varování od pozemní armády je formulováno opatrněji. Pokud se nepřátelství nelze, opakují, nelze vyhnout, pravilo se v této depeši, Přeji si spojené státy, aby první akt otevřené agrese provedlo Japonsko. Tato politika nemá, opakuji, nemá být vykládána tak, že by vás omezovala vůči akcím, které by ohrožovaly vaši obranu. Před japonskou nepřátelskou akcí vám doporučuji podniknout taková průzkumná a další opatření, jaká uznáte za vhodná. Avšak tato opatření musí být provedena tak, aby neznepokojila, opakuji, neznepokojila civilní obyvatelstvo ani neprozradila naše záměry. I když se Yamamoto 6. srpna dověděl, že v Pearl Harboru právě nekotví žádná americká letadlová loď, hlášena byla přítomnost osmi bitevních lodí bez torpédových sítí. A tak bylo o útoku definitivně rozhodnuto. Přesto přišla ještě dvě pozdní varování, která mohla výsledek unikátní operace ovlivnit. Brzy ráno 7. prosince byly odhaleny japonské miniponorky. Jedna z nich byla potopena americkým torpédoborcem před 7. hodinou druhá námořním letectvem několik minut poté. Nedlouho po sedmé zjistilo nejsevernější ze šesti amerických radarových stanovišť velké množství přilétajících letounů. Zřejmě přes sto, ale informační centrum si to vyložilo tak, že je to skupina bombardérů B-17, která byla shodou okolností očekávána z Kalifornie, ačkoliv se měla skládat jen z 12 letadel a přilétala by z východu nikoliv ze severu. Útok začal pět minut před osmou nasazením torpédonosných bombardérů. Za 45 minut udeřila druhá vlna střemhlavých letadel a výškových bombardérů. Bylo potopeno 5 z 8 amerických bitevních lodí, k tomu další tři torpédoborce a čtyři menší plavidla. Jiné čtyři lodi byly vážně poškozeny. Zničeno bylo 188 a poškozeno 63 amerických letadel. Japonci přišli o 29 letadel, jednu velkou ponorku a všechny trpasličí, jejichž útok se naprosto nezdařil. Útočník měl asi stovku mrtvých. Oběti na životech na americké straně čítali 3435 zabitých nebo zraněných. Útok na Pearl Harbor vyřadil americkou tichomorskou flotilu ze hry a Japonci měli nyní více času rozšířit a zesílit svůj zamýšlený obranný kruh. Nedostatkem operace však bylo, že nebyla zasažena žádná americká letadlová loď, což bylo pro budoucnost zcela klíčové. Bombardéry také nezničili ropné zásobníky a další důležitá zařízení, z jejíž likvidace by se Američané zpamatovávali mnohem pomaleji. O to se měli Japonci pokusit při plánované třetí vlně útoku, kterou však Nagumo i přes naléhání pilotů odvolal, neboť nechtěl riskovat velké ztráty. Je jistou ironií, že Japonci měli v úmyslu udržet vše v mezích legálnosti a přitom vytěžit z momentu překvapení. Ultimátum rovnající se vypovězení války mělo být vládě USA předloženo v neděli v 13:00, tedy v 7:30 Havajského času. To by američanům poskytlo nepatrnou šanci, aby informovali své velitele na Havaji a jinde, že válka začala. Podle mezinárodního práva by to byl legální krok. Vůli délce japonské noty, 5000 slov ve 14 depeších a zdržení při dekódování na japonském velvyslanectví, díky Magiku znali američané její text dříve než sami japonští diplomaté, byla ale připravena k předání až ve 14 hodin 20 minut washingtonského času asi 25 minut po zahájení útoku. Po událostech Pearl Harboru proběhlo osm na sobě nezávislých vyšetřování. Kimula a Short byli obviněni, že obranu havajských ostrovů špatně koordinovali a byli odvoláni ze svých funkcí. Válečný soud se však nekonal. Především proto, aby se udrželo v tajnosti, že američané rozluštili purpurový kód. Vyšetřování nicméně odhalilo, že chyb se dopustili velitelé jak na havajských ostrovech, tak ve Washingtonu. Ten hrál zřejmě vyšší hru – než havajští vojenští velitelé tušili. Roosevelt dlouho doufal, že se Amerika zapojí do války proti Hitlerovi a hledal k tomu vhodný způsob. Viděl ale, že veřejné mínění nebylo válce nakloněno a tak zřejmě spojené státy museli nechat Japonce udeřit jako první. Den po japonském útoku vystoupil Roosevelt na zvláštním společném zasedání kongresu. Sedmý prosinec bude žít jako den hamby, začal. A skončil tím, že kongres požádal, aby Japonsko vyhlásil válku. Senát vyslovil souhlas v poměru 88 k 0 a sněmovna reprezentantů v poměru 388 k 1. Jednoznačné hlasování bylo důsledkem ohromného rozhořčení, které sjednotilo veřejnost včetně izolacionistů a pacifistů. Útok na Pearl Harbor probudil celý americký národ.